Dobrý den, jmenuji se Kateřina Votava, je mi 23 let, pocházím z města Stříbra, pracuji jako asistentka radního pro cestovní ruch, kulturu, památkovou péči a marketing pro Plzeňský kraj. Mezi mé zálivy patří sport, plavání, cestování, hudba a tanec. Do České mise jsem se přihlásila z důvodu, že je to práce, která mě baví a myslím si, že to je dobrá zkušenost do života. Od České mise očekávám pracovní příležitost, zábavu a poznání nových lidí.